Majestátní, ale nehostinné. Pouště člověka vždycky fascinovaly, avšak neznáme je dobře. A i když evokují samotu a kraj světa, zdá se, že každým dnem na nich člověk zanechává více stop. Prima uvádí Planeta písku. Atacama v Jižní Americe je nejsušší poušť na světě. V některých místech nespadla kapka deště již 500 let. Život je v těchto extrémních podmínkách omezen na naprosté minimum a soustřeďuje se kolem té trošky vody, která je dostupná. Avšak tato nepřátelská poušť je mimořádně bohatá na minerály a proto lidi přitahuje. Cenné vodní zdroje si přivlastnil důlní průmysl a velká pobřežní města. První, kdo to pocítil, byly malé komunity a křehké ekosystémy. Vědci ve snaze postavit se této hrozbě mobilizují, aby vodě porozuměli, aby se s ní hospodařilo a aby zachránili poslední oázy. Nyní se všichni od nejdrobnějších forem života po ty největší průmyslové podniky ocitli v boji o vodu. Atacama, pátrání po vodě. Když se řekne Jižní Amerika, člověku často jako první vytanou na mysli lesy Amazonie. Avšak tento zelený kontinent má také barvu písku. Je uvězněn mezi pásem And a Tichým oceánem. Poušť Atacama se táhne severem Chile, rozlévá se do Peru, Bolívie a Argentiny. I když Atacama není největší nebo nejteplejší poušť, je považována za nejsušší na Zemi. Atacama je jedinečná poušť. Je hypersuchá. Je to poušť, v níž neprší. V poušti Atacama není život, žádná vegetace a jako důsledek žádná zvířata. To je rozdíl proti Sahaře, kde jsou zvířata, brouci, myši, mouchy. V poušti Atacama není nic. Je to naprostá poušť, skutečná poušť. Centrální oblasti, která je nejsušší, nikdy neprší. Tohle sucho má velmi viditelné následky. Poušť Atacama má nejmenší biologickou aktivitu na planetě. Bez vody, bez vlhkosti v půdě nebo ve vzduchu je to nejnepřátelštější místo pro život. Centrální oblast pouště Atacama je pás skal a písku, kde se nikdy nic neděje. Extrémně suchá Atacama vypadá již miliony let stejně. Avšak na okrajích pouště lze najít se vhodnější pro život. Atacama se na západě dotýká Tichého oceánu, na jehož pobřeží leží několik velkých měst. Na východě šplhá po úpatí And, kde indiánské komunity využily přítomnosti vody k založení vesnic. Tato poušť je výsledkem geografické zvláštnosti. Humboldtův proud u pobřeží Pacifiku, tekoucí od Antarktidy, ochlazuje vzduch a zabraňuje tvorbě mraků. Na druhé straně blokují mraky a vlhkost přicházející z Amazonie Andy s 6000 vrcholy. Ale je tato absence deště jenom legendou, nebo existuje vědecký důkaz? Obyvatelé velkých pobřežních měst si tuto otázku musí klást. Začátkem roku 2005 zasáhla oblast mimořádně silná bouře. Za pouhých 24 hodin napršelo tolik, kolik obvykle spadne za 15 let. V této suché oblasti bez vegetace se voda smísila s pískem a vytvořila vražedné proudy bahna. Infrastruktura zkrátka nebyla navržena pro déšť. Když v roce 1991 Luke Ortlieb přijel do Antofagasty, město právě postihl podobný liják. Tyto fenomenální a vzácné deště ho začaly fascinovat. Co by ředitel výzkumu IRD se zabývá vývojem klimatu v poušti Atacama. Jeho úkolem je zjistit, jaké bylo zdejší klima v minulosti, aby mohl interpretovat klimatické změny. Na okraji města by se mohl dozvědět o deštivých epizodách více. Presida,
Takže tady končí vrstvy, které vytvořily proudy bahna. Tady je překrytí. Tahle část je nejstarší vrstva. Jedna tady, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osm, devět, deset. Musí tady být tucet vrstev, které víceméně odpovídají posledním 500 let. Jediný důkaz deště, tuctu dešťů za 500 let, to je pobřeží pouště Atacama. Během velmi vzácných chvil, kdy na pobřeží prší, se proudy bahna, které se vytváří, usazují na starších vrstvách. Tyto vrstvy sice dávají představu o četnosti dešťů, ale Luk chtěl vědět víc. Pro svou práci potřeboval znát datum, kdy k jednotlivým dešťovým epizodám došlo. Snažil jsem se najít stopy, které by se daly datovat radiokarbonovou metodou, ale jak jsem řekl, v této extrémně suché poušti je šance na nalezení kousku dřeva nebo malé ulity mimořádně malá. Velký problém při studiu proudů bahna v této oblasti je to, že máme potíž s jejich datováním. Nemožnost deště datovat brzdí Lukovu práci již dlouho. Proto se musel obrátit k jiným zdrojům historických informací. Dnes jde do archivu listu El Mercurio, aby v něm hledal články o neobvyklém počasí. Luk je sice geolog, ale nyní se musel stát historikem a trpělivě se probírat všemi historickými záznamy od příchodu Španělů. Studium tisku 20. století a historických archivů nám potvrzuje, že dešťové epizody byly na pobřeží vždycky mimořádně vzácné a že dále od pobřeží je to naprostá poušť, kde neprší vůbec. Studium historie přineslo nějaké informace o posledních 500 letech, ale Luka zajímají i starší časová období. Protože Atacama neuchovává žádné stopy, obrátil se pro pomoc na oceán. Takže tady máme dvě škeble, mírně se lišící velikostí. Ale můžeme najít první rok růstu, druhý, třetí. Tady je první, druhý, třetí. Tahle žila trochu déle. Tahle je starší, je asi 4 roky stará. V některých případech je na škeblích vidět anomálie letního růstu, která je mnohem zřetelnější a to vypovídá o teplotních anomáliích, ke kterým dochází během jevu El Niño. Během něho je teplota o 1 nebo 2 stupně vyšší. El Niño je výjimečný klimatický jev, který může modifikovat klima v celém Tichém oceánu. Dochází k němu, když se teplá voda obvykle u pobřeží Austrálie, hnána větry a unášena proudy, přesune k pobřeží Jižní Ameriky. El Niño může změnit směr cyklón, způsobit sucho, vést k vymizení ryb či přesunout zóny srážek. Právě k tomu dochází, když začne pršet na pobřeží Atacamy. Pokud známky těchto klimatických nehod nesou dnešní škeble, měly by být i na těch starších. A tak Luka zajímá, co se dozví ze škeblí starých tisíce let. Tady máme škeble porovnatelné s těmi, které jsme dnes našli na pláži. A další druhy. Především tento druh, který dnes žije v mnohem chladnější vodě, než jaká je v současnosti u Antofagasty. Během usazování těchto vrstev byla voda v tomto místě mnohem chladnější. Luka tak trpělivě zrekonstruoval klima na pobřeží pouště Atacama v minulosti. To nám poskytuje vodítko k budoucnosti této pouště v kontextu globálního oteplování.
K jevu El Niño dochází stále častěji a častěji, přitom má stále větší intenzitu. A frekvence toho jevu by se mohla ještě zvýšit dopady globálního oteplování. Takže na pobřeží Atakamy budou prudké hlijáky stále a stále častější. Ve vnitrozemí ne, na pobřeží. Tyto dešťové srážky se nedostanou přes první kopce u pobřeží. Za nimi na rozlehlé plošině neprší nikdy. Tohle je centrální oblast pouště Atakama. Avšak samotná absence deště ještě nevysvětluje tak suché podmínky. Aby Elizabeth Liktevuová této záhadě přišla na kloub, pokouší se svým týmem suchost v různých částech pouště kvantifikovat. Používají k tomu vypařovací kupole, měřící vlhkost vzduchu a země. Tady je stabilní relativní vlhkost kolem 21%. Slunce klesá. Nemáme tutéž intenzitu a víc fouká. Atakama vlastně není tak horká poušť. To, co je velmi důležité, je suchost vzduchu. Schopnost atmosféry účinně vypařovat vodu a absorbovat ji. Vzduch je na Atakamě tak suchý, že vysouší půdu do hloubky několika metrů a zabraňuje vytváření rosy stejně jako i jiné vlhkosti. Ale vypařovací kupole odhaluje překvapivý jev. Takže tady vidíme vypařování. Ano, ano, spodní vody. Hladina spodní vody tady není ve velké hloubce. Dochází tu k malému vypařování. I když prvních několik metrů půdy se zdá zcela vyschlých, kupole ukázala, že tam někde je podzemní voda. Tady je mimořádné, že pod těmi několika metry extrémně suché půdy se nachází vrstva podzemní vody, obrovský rezervoár vody. Atakama je skutečně nejsuší pouští světa. Ale pod jejím vyprahlým povrchem bez života jsou ukryty ohromné podzemní vrstvy vody zvodně. Když tady ale nikdy neprší, odkud se všechna ta voda hromadící se pod zemí bere? A kolik jí je dostupné? Aby Luk na tyto otázky odpověděl, míří s týmem Rodriga Riquelma do Ant. Vědci chtějí především vědět, zda jsou zvodně tvořeny vodou stékající každou zimu z hor. Je pramen, který zde vidíme, v podstatě napájen sněhem a deštěm? Odkud jinud by mohl pocházet? Ano, tady srážky jsou. Jsme na začátku Cordillery. V jaké výšce teď jsme? Ve 3300 metrech. A tady jsou srážky? Tady srážky jsou, hlavně v zimě kolem 200 mm ročně. Se stoupající výškou klimatická výjimečnost Atakamy mizí a k dešťovým srážkám dochází. Vrcholky And zachycují mraky nacucané vodou přicházející z Amazonie. Nazývá se to altiplanskou zimou. Díky těmto dešťům je andské altiplano biologicky bohatší než poušť Atakama. Navzdory nadmořské výšce, nedostatku kyslíku a ledovým nocím zde lidé a zvířata nacházejí trochu vody k přežití. Je tohle voda, která napájí poušť Atakamu? Než vědci odpoví, musí pramen analyzovat. Tato voda, která tady teče, kde končí? Dostane se do moře? Myslím, že ta voda se dostane trochu níž. Protože teče pod zemí, nevidím ji. Ale vidíme vegetaci. Vegetace se táhne dále dolů. Ale dostane se do zvodně? Ano, teče do zvodně. Napájí zvodeň.
Blíží se noc a tým se musí rychle připravit na bivakování ve výšce přes 3000 metrů v teplotách kolem 20 stupňů pod nulou. Pokračovat v práci budou moci až zítra ráno. Zjistit více o počtu a fungování zvodní je naléhavé. Bez těchto obrovských vodních rezervoárů by se totiž celé hospodářství země mohlo propadnout do chaosu. Podzemní vodu Atakamy již mnoho let využívá průmysl, který vytváří bohatství této země, ovšem spotřebovává velké množství vody, důlní průmysl. I když povrch Atakamy je chudý, pod ním se ukrývá velké bohatství, měď, zlato, stříbro a litium. Důlní průmysl je jedním z hlavních zdrojů bohatství Chile, vytváří 15% hrubého národního produktu. Příklad gigantického měřítka, důl v Chuquicamate. Největší měděný důl. Je v provozu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Každému nákladnímu automobilu trvá hodinu a půl, než se dostane z důlní jámy na její okraj. Důl, který zaměstnává 11 000 lidí, má zásoby mědi minimálně na 60 let. Jediný problém je, že každou vteřinu spotřebovává 100 litrů vody. Voda je potřebná pro proces extrakce mědi, ale také pro snižování prašnosti. Díky důlnímu průmyslu se tato nehostinná oblast stala domovem stovek tisíc pracovníků. Populace velkých měst, jako jsou Arica, Iquique a Antofagasta, se za posledních několik let zpětinásobila. Města se každým rokem rozšiřují dále do pouště a poptávka po vodě raketově roste. Luke Ortlieb a Rodrigo Riquelme sledují tok vody. Kolik je zvodní a jak jsou velké? Jak velké jsou skutečně využitelné podzemní zásoby vody? Vědci musí dešifrovat jazyk krajiny a naučit se ji číst jako knihu. Rodrigo Riquelme je odborník na geomorfologii. Pozorováním vlastností hornin, skládání vrstev, poréznosti se snaží vydedukovat strukturu podzemí, kudy voda pokračuje ve své cestě a kde se hromadí. Zvodeň vzniká tam, kde je tok vody zastaven nepropustnou vrstvou horniny. Voda se potom hromadí v porézní hornině jako v houbě. Kromě počtu a velikosti zvodní se Rodrigo snaží také zjistit, zda jsou propojené nebo oddělené. Pokud jsou propojené jako nádoby, dešťová voda poteče dolů z jedné zvodně do druhé. Ale pokud je její tok blokován nepropustnou vrstvou, nebude se zvodeň v největší hloubce obnovovat. Aby tým porozuměl struktuře a detekoval nepropustnou horninu, odebírá řadu vzorků. A k čemu ty vzorky jsou? Především, abychom věděli, jaké soli hornina obsahuje. Podle těch solí poznáme, jestli má voda kudy protéct. A tudíž, zda má potenciál vytvářet zvodně, či nikoli. Předpokládám tedy, že srážky, déšť a sníh naplní zvodeň, která je nejblíže povrchu. Srážky naplní horní zvodně, ale když vezmete v úvahu tání a vypařování sněhu, je těžké myslet si, že sníh naplňuje zvodně, které jsou nejhlouběji. Dole bude nejspíš fosilní voda. O zvodních toho moc nevíme a podle mě důlní společnosti nebudou čekat, až toho zjistíme víc. Budou vodu čerpat dál. Dělat to je riskantní. Důlní průmysl využívá vodu ze zvodní, aniž by věděl, zda jde o obnovitelné zdroje. Některá místa v poušti začínají jevit známky vyčerpání. To se děje se slanisky, plochami vytvořenými stojatou vodou a minerálními solemi. Luke přichází s týmem Jorge Valdése ke slanisku Lamara,
nebyl tady 20 let. Velmi nízká. Je znepokojující, jak je nízko. Byl jsem tady v roce 1993 a to zde bylo o 2 nebo 3 metry víc než teď. Je vážně znepokojivé, jak hladina klesla. Za pár let tady nezbude nic. Ne, pravděpodobně úplně zmizí. Jorge Valdés a jeho tým pracují na slaniscích pouště Atacama. Jejich dnešním úkolem je měřit vysychání slaniska La Mara. Slaniska jsou pro poušť Atacama charakteristická. Vznikají, když se hladina podzemní vody dostane příliš blízko povrchu, vzduchu a slunci. Voda se potom vypařuje, ale zanechává po sobě mnoho minerálů, které obsahuje. Na povrchu se pomalu vytváří solná krusta. V La Mare vypařování zanechává kulovité útvary stromatolity, které jsou tvořeny mixem bakterií a sádrovce. Jorge doufá, že z nich získá informace o vývoji slaniska. Zde vidíte zelené zbarvení, přecházející do tmavšího odstínu a v centru je barva bílá. Tady jsou různé vrstvy. Na řezu bude vidět, že se opakují. Teď to zbarvení vidíme. Ano, je zelené. Trochu žluté, hnědé. Co myslíte, že z těch kamenů zjistíte? Různé zbarvení odráží změny, ke kterým docházelo během jejich růstu. Například změny v teplotě nebo v hladině vody. Jaké časové období to podle vás představuje? Není to moc jisté, ale ty kameny jsou staré pár desetiletí, maximálně 100 let. Vysychání slaniska je přirozený jev, avšak slanisko La Mara nyní vysychá velmi rychle. To Jorgeho tým znepokojuje. I když mají slaniska velkou salinitu, je to prostředí, v němž lze najít život. Některé druhy se tomuto extrémnímu prostředí, které je 10x slanější než mořská voda, přizpůsobily. Úplné vyschnutí by znamenalo konec oázy života. Zdá se vám pokles hladiny vody přirozený? V této oblasti a zvláště ve slanisku La Mara ne. Rozhodně to není přirozené. Za posledních 5 let se slanisko dramaticky zmenšilo. A ještě rychleji za poslední 2 roky, kdy hladina poklesla o metr. Znamená to, že voda je někde odčerpávána. A my si myslíme, že tady je toho příčinou důl. Je zde společnost, která čerpá vodu přímo ze slaniska. V naší zemi je velký problém to, že voda je soukromým majetkem. Patří jednotlivcům nebo firmám. A majitelé si s ní dělají, co se jim zamane. V Chile je voda soukromým vlastnictvím. Celoživotní práva na vodu byla udělována v 80. letech za diktatury generála Pinocheta, a to bez skutečné znalosti zdrojů. Nyní lze pouze sledovat, jak hladina vody mnoha z vodní klesá. A nejsou ohroženy pouze křehké ekosystémy jako ten ve slanisku La Mara. Některé z vodně využívá obyvatelstvo k zemědělství nebo jako pitnou vodu. Zde máme obrovský rezervoár, největší z vodeň v Chile. A změření v posledních několika letech, a hlavně v posledních 2 letech, víme, že jeho hladina neustále klesá. Jak
Stanovili jsme referenční úroveň 0. Spouštíme sondu rychlostí 4,5 metru za minutu. Potrvá tak 10 minut, než se dostaneme k vodní hladině. V tomto místě je třeba kvůli vodě vrtat do hloubky 53 metrů. Rychlost je v pořádku, Fernando? 50. 54? Jde nahoru. V jakých jednotkách? Nemáme stupnici? Ne, žádná stupnice. Tohle tady je vodivost a tohle je teplota. Tendence k všeobecnému poklesu hladiny z vodní ukazuje, že poptávka je větší než schopnost obnovy zdrojů. Takže čerpáme fosilní vodu, která je neobnovitelná, protože vytvoření tohoto rezervoáru trvalo tisíce let. Nedostatek vody ve vesnicích, které berou vodu ze zvodní, je stále citelnější. Ve vesničce Tirana napětí dosahuje vrcholu v červenci během svátku Panny Marie Karmelské. Každý rok je zásobování oslav vodou složitější. Na církevní svátek se sjíždějí soubory z celé země. Po 2 týdny celý den tančí v tradičních kostýmech a tančí bez ohledu na teplotu. Manuel Selpuveda nemá čas, aby se k ním přidal. Během oslav má na starost distribuci vody. Tohle je část vesnice Tirana, v níž teče voda z kohoutku. Ale máme také cisterny. Na této mapě vidíte veškeré plánování a organizaci distribuce vody. Cisterny s vodou přijíždějí z tohoto sektoru. Problém s vodou v Tiraně je ten, že se nedostane ke každému. Protože tady na náhorní plošině patří jedné společnosti a její vlastnictví je upraveno zákonem. Celoročně zde žije 1000 lidí, ale během svátku je zde 200 tisíc lidí. Svátek trvá 3 týdny. Úřady využívají 20 cisteren, které rozvezou organizátorům, účinkujícím a divákům sužovaným prachem a vedrem 5 milionů litrů vody. Bez vody by se tento festival nemohl konat. Voda je tady vlastně důležitější než elektřina nebo cokoliv jiného. Je to vážně působivé, jak všechny služby fungují. Turisté jsou si vědomi skutečnosti, že tady na severu máme nedostatek vody a že v extrémních podmínkách vedra přes den a zimy v noci to nemáme lehké. Voda v cisternách je pravidelně testována. Problémy jsou totiž nejenom s množstvím, ale i s její kvalitou. Zvláště voda ze zvodní obsahuje arzén. Jde o znečištění způsobené vulkanickými horninami Ant. Problém kvality je zde ale podceňován, vzhledem k tomu, že výskyt rakoviny a kožních nemocí je zde častější než jinde. Já osobně tuto vodu nebo vodu, která mi teče doma, nepiju. K pití kupuju vyčištěnou vodu a tuhle piju jenom, když jsem tady. Jsou lidé, kteří ji nepijí a kupují si jenom vodu v láhvích. Ale jsou i lidé, kteří jsou zvyklí ji pít a mnozí z ní onemocní. Stále více vesnic je zásobováno cisternami a obyvatelstvo pouště má vodu na příděl. Farmy jsou opouštěny kvůli nedostatku vody nebo kvůli jejímu znečištění důlním průmyslem. Poušť Atacama se zmítá rozporem mezi hospodářským rozvojem a zachováním tradičního způsobu života. Sibaya je malá vesnice na úpatí Ant. Je zásobována pramenem a obyvatelé chovají dobytek a obdělávají terasovitá políčka. Avšak prach z dolů vodu i půdu již kontaminuje.
decimuje stáda a ohrožuje životy tisíců drobných zemědělců v údolí. Ale důlní projekty v oblasti pokračují. Haroldo Cáceres se snaží vesnice komunity Aymara v tomto nerovném boji spojit. Místo, kde žijeme, je poušť. Vidíte, jaké to tady je. Jediná vegetace, která se zde nachází, je ta, kterou sami vypěstujeme. Takže svoji vodu chráníme, protože je pro nás životně důležitá. Kontaminace nebo pokles zásob vody je pro nás strašná věc. Chci, aby to lidé pochopili. Nechceme na naší vodě vydělávat nebo mít z ní nějaký hospodářský prospěch. Ne, chceme ji jenom uchránit pro budoucí generace, aby měli totéž, co máme my. Vesnice Quilagua se v takové situaci již nachází. Životní prostředí před 15 lety radikálně a nenávratně poškodilo velké znečištění. Quilagua leží na řece Loa, jediné řece, která protéká pouští Atacama. Vine se suchými planinami jako tenká stužka v těsné blízkosti několika dolů, mezi nimi i obrovského komplexu v Chucuicamate. Margarita Cortézová Rodriguezová vidí, jak kvalita vody v řece Loa klesá a jak se její vesnice mění. Dnes je předsedkyní shromáždění obyvatel Quilagui. Je tady mnoho rohovníků. Jak vidíte, jsou udržovány, protože je to tady jediná vegetace. Ale bývala tady Vojtěžka. A dnes, ať jdete kamkoliv, vidíte takovýto obrázek. Vyschlou půdu. Zemědělci z Quilagui už svá pole nemohou zavlažovat. Voda v řece je příliš znečištěná. Voda byla kontaminována a farmáři ji používali dále, protože o tom nevěděli. Zvířata začala hynout. Kdysi zde bývalo mnoho ovcí, prasat a koz. Byly tady i krávy a raci velikosti humra. Doufáme, že se jednou život po řece do Quilagui vrátí. Protože řeka nás živila. Díky ní jsme měli obilí, raky a všechna zvířata. O distribuci vody se stejně jako v Tiraně starají úřady. Vodu nám přivážejí pětkrát týdně. Přivážejí nám ji a my se k ní chováme, jako kdyby to bylo naše dítě. Nekoupeme se, protože přitom se spotřebuje příliš mnoho vody. Myjeme se v 20-litrovém kbelíku. Je to poušť, takže kdyby sem lidi nelákali hospodářské zájmy, jakým je dolování, spotřeba vody by zůstala malá a zdroje by postačily. Dokázali bychom udržet rovnováhu mezi zásobami a požadavky, která dnes neexistuje. Vědci stojí tváří v tvář tomuto naléhavému problému. Zatím se snažili porozumět vodním zdrojům, ale nyní musí hledat řešení, aby zabránili ještě většímu vysychání pouště. Především hledají další zdroje vody. Na pobřeží si příroda navzdory absenci deště a podzemní vody dokázala poradit.
Když se vlhký oceánský vzduch setkává se suchým vzduchem z pouště, vytváří se tlustá vrstva mraků, která naráží na kopce. Vzniká hustá mlha, místně známá pod názvem Kamančaka. Nacházíme se v Alto Patače. Je zde velmi chladno a velká vlhkost vzduchu. Můžete to teď cítit. Mraky snižují teplotu a vítr se stává vlhkým, protože zároveň klesá tlak. Protože když klesne tlak, umožní to mrakům stoupat a to vytváří silný vítr, který právě teď cítíme. Felipe Lobos tento místní jev studuje. Aby kvantifikoval množství vody, kterou tato mlha přináší, zachytává ji pomocí síťoviny. Právě zjišťuje údaje za poslední týdny. Měříme množství vody zachycené tímto prostředkem, který se nazývá lapač mraků. Mrak přichází od oceánu a malé kapičky se zachytávají zde a spojují se, až nakonec vytvoří kapku normální velikosti, která má dostatečnou váhu, aby stekla do kanálku. Síť, jak vidíme, je mokrá. Mám mokrou ruku. Trubka se plní vodou a každá kapka padá sem do měřidla deště, které zaznamenává kapku po kapce, kolik vody padá. A tento přístroj nám to umožňuje změřit. Mraky se v průběhu roku chovají odlišně. Například v zimě, která je na jižní polokouli teď v červenci, je mlhy hodně. Za jeden den naměříme mezi 30 a 60 litry na metr čtvereční, což znamená, že tento přístroj denně zachytí 30 litrů vody. V létě je mlhy málo, blíží se nula. I když se nejedná o pravidelný přísun vody po celý rok, život tuto vláhu seslanou z nebe dokáže využít. Kamančaka umožňuje vznik takzvaných mlžných oáz. V Alto Patače najdeme biodiverzitu, jaká je na poušti Atakama výjimečná. Je zde mnoho druhů lišejníků, rostlin a hmyzu. Avšak prastarý ekosystém je na ústupu. Místní ho využívají kvůli dřevu a jako pastvinu. Příroda zde bojuje o přežití a kaktus Eulichnia má v této bitvě funkci generála. Tento kaktus je původní druh. Nazývá se Equiquensis a roste rychlostí 1 cm za rok. To znamená, že tenhle je asi 200 let, možná 300 let starý. Tento kaktus je pro zdejší ekosystém velmi důležitý, protože funguje jako past na vodu. Se svými dlouhými trny a větvemi, které se spojují s centrální strukturou, dokáže zachytávat vodu. Ta stéká po větvích přímo dolů ke kořenům. A tam může být plně využita. Kaktus zásobuje celý mikroekosystém, který kolem něj vzniká. Tento kaktus již téměř vyhynul. Byl používán jako topné dřevo a také na stavbu příbytků. Stát zůstaly jenom těžko dostupné rostliny. Felipe se již roky účastní projektu znovu vysazování kaktusu Eulichnia equiquensis, jehož cílem je obnovit mlžné oázy. Protože však kaktus kvete jednou za 15 let a opiluje ho jenom jeden druh hmyzu, vědci získali k zahájení projektu pouze pár semen. Ovoce se otevřelo a vyšla semena. Zasadili jsme v laboratoři v kontrolovaných podmínkách a rostliny začaly růst. Než jsme je zasadili zde, čekali jsme pro jistotu 10 let, protože rostlina ještě není dospělá a nemůže mlhu sama zachytávat. Umístili jsme ji do této klece, abychom ji chránili před predátory. A to síťový také zachytává vodu. V těchto místech, které na první pohled vypadají jako naprostá pustina, žijí rostliny, které jsou na naší planetě jedinečné.
Je tedy důležité je chránit a udržovat a tímto způsobem tento ekosystém obnovovat. Elizabeth Lichtenwoová by ráda šla ještě dále a využila tyto lapače mraků k získávání vody pro lidi. Kamančaka je potenciální zdroj vody, ale předtím, než ji bude možné využívat, je třeba o ní vědět víc. Stavíme lapač mraků proto, abychom studovali kvalitu vody v mlze. Ideou je nainstalovat lapače mraků v místech, kde můžeme nachytat dostatek vody pro získání vzorků a pro jejich analýzu. Zvolili jsme si tohle místo, protože vegetace ukazuje, že se zde mlha koncentruje. Tohle je rostlina bez kořenů, která cestuje po dunách podle toho, kde se mlha vyskytuje. Nová síť ke studiu kvality vody je vztyčena. První výsledky budou známy zítra. Nezbývá než doufat, že mlha se k tomuto místu dostane. Podívej. Je to velmi dobré. Funguje dobře. Je téměř plná. Tohle je vážně dobré místo. Je to skvělé. Nachytané množství je dostačující, ale je třeba provést analýzu, aby bylo zřejmé, k čemu lze tuto vodu použít. 1466 mikrosiemenců na centimetr. Dobrá. Teď změříme pH. Koukni, skoro 5. Je téměř stejné jako u pobřeží. Tam jsme měli 3. Na pobřeží je kyselejší. Stejný problém. Stále nemá stejné pH jako pitná voda. To je pravda. Pořád je trochu kyselejší, než je limit. Pitná voda musí mít pH mezi 8,5 a 6,5. A na pobřeží je voda velmi kyselá. Má pH 3. Tady je kvalita trochu lepší. pH se blíží 5, což je dost vysoká kyselost, ale přijatelnější, pokud jde o jiné využití vody. Nemůže to být hlavní zdroj, ale mohla by to být voda, která by doplňovala potřeby domácností nebo malé komunity. Voda pro praní a mytí nádobí, například. Ale zjišťujeme, jestli ji lze využít také v zemědělství. Je tedy důležité, abychom si byli kvalitou vody jistí. Problémy kvality se netýkají jenom nachytané vody. Je třeba řešit i nakládání s odpadní vodou. Pokud se vrací zpátky do půdy, kontaminuje podzemní vodu a ta se tak stává nepoužitelnou. Elizabetin tým se snaží tuto vodu filtrovat za použití rostlin. Zdravím, Leonardo. Ahoj. Jak se máš? Dobře, díky. To je ošetřená voda? Ne, ta ještě není hotová. Potřebuje ještě pár dní. Voda tady potřebuje 7 dní a tato se čistí teprve 5. Jak vidíš, stále je zabarvená. Jaká je její kvalita? To analyzujeme. Když mi podáš tu krabici, vysvětlím ti to. Udělali jsme analýzu založenou na spektrofotometrii, to znamená na barvě. Tohle je například analýza fosfátů. Tohle je zbytková voda bez ošetření a tohle je ošetřená voda. Jak vidíš, v barvě je zřetelný rozdíl. Tohle je čpavek. Opět vidíš ten rozdíl. Odpadní voda a ošetřená voda. Správně. To je průkazné. Tato zcela přírodní technologie vypadá slibně. Rostliny se živí filtrováním organického materiálu, jen je nutné použít ty správné rostliny. Tato technologie se používá všude ve světě a nalezení té pravé rostliny není jednoduché. Zvlášť, když k tomu ještě přistupuje nutnost adaptace rostlin na suché podmínky pouště Atacama.
Pracujeme s různými přírodními varietami a také s rostlinami odjinud. Využití rostlin může být prospěšné a nejenom při čištění odpadní vody. V prostředí centrální oblasti pouště, kde je půda samá sůl, si jeden les našel prostředky k růstu, přestože byste mohli očekávat cokoliv. Velmi jedinečný druh stromu poskytuje úkryt a ochranu jiným rostlinám, zvířatům i lidem. Nad zdravím tohoto křehkého lesa uprostřed pouště bdí Sergio Baraca z chilských národních parků. Jede na novou plantáž, na níž rostou mladé stromy. Tento strom je asi 6 měsíců starý. Myslíme si, že už je na své prostředí téměř adaptován. Nad zemí je vidět asi 40 až 60 cm vysoký stromek, ale jeho kořeny sahají do hloubky přibližně 1 metru. Tento strom lze přirovnat k ledovci, protože z něho vidíte jenom třetinu. Když je ten strom vysoký 7 metrů, jeho kořeny budou sahat do hloubky 14 metrů a budou hledat vlhkost tak dlouho, dokud nenajdou zdroj, který stromu umožní přežití. Prioritou stromu Prosopis tamarugo je provrtat silnými kořeny solnou krustu. Pokud se rychle nedostane k vláze, záhy uschne. Ale tento strom má řadu dalších adaptací pro život v nejsušší poušti světa. Listy má malé, aby zmenšil plochu vystavenou slunci a tím i odpařování. Trny ho chrání před zvířaty. Ten strom je na zdejší tvrdé podmínky dobře adaptován. Tamarugo má ještě jednu úžasnou adaptaci pro boj se suchem. Všechny rostliny mají na povrchu svých listů stomata. Zatímco ostatní tyto otvory používají ke zbavení se vody, tamarugo je může využít přesně naopak, k zachytávání vlhkosti ze vzduchu. Tento les v posledním století téměř zmizel. Dřevo se používalo k topení v parních strojích v dolech. Bylo třeba vysadit mnoho tamarugů a dalších 1000 druhů, které obývají tento les, bylo nutné znovu přivést. Tamarugo je základním kamenem celého ekosystému. Rodí kilogramy ovoce a tím poskytuje potravu nejen svým nejbližším sousedům, ale také lidem. Tamarugo poskytuje potravu celým stádům, kozám, ovcím, hovězímu dobytku. Navíc lze vyrábět ovocný prášek, je zdrojem medu. Z kořápky jsou dobré jako palivo a dřevo se hodí jako stavební materiál. Dřív bylo složité přimět obyvatelstvo k účasti na tomto projektu, ale nyní je spokojené. Lidé s námi a s chilskou vládou na tomto projektu spolupracují, aby tento les pomohli ochránit a mohli v něm hospodařit. I uprostřed nejsušší pouště na světě lidé dokážou najít rovnováhu s přírodou. Ale ať jste kdekoliv, život je vždy závislý na dostupnosti vody. Kdyby zde nebyly zvodně, kdyby zdejší pampa z tamarugů neměla vodu, nic z toho by nebylo možné. Byla by zde úplná poušť. Právě zde v extrémně suché poušti Atacama se ukazuje, jak obtížné je hospodaření s vodními zdroji a jejich sdílení. Při tomto tempu se tohle slanisko tak za 10 let změní v solnou krustu, což je velmi smutné. V této oblasti existují ekosystémy a jedinečný život, jaký nelze najít nikde jinde na světě. Tyto zbytky ekosystému, tyto ostrůvky života, jsou zde velmi důležité, protože bojují proti dezertifikaci. Je tady velký problém s vodními zdroji, což omezuje jejich využívání drobnými spotřebiteli, farmáři, a což ohrožuje dlouhodobý rozvoj této oblasti.
Ale tyto potíže s Atakami také dělají laboratoř budoucnosti. Vzniká zde mnoho projektů, protože voda je samozřejmě zásadní problém. Všechny vědomosti, které zde získáme, lze využít v jiných suchých oblastech po celém světě. A můžeme tak dále zlepšovat naše znalosti o nich. Poušť Atakama po miliony let chráněna svou suchostí je nyní probouzena z dlouhého spánku rostoucím apetitem lidí. Ohlašuje tohle buzení konec pouště? Nebo je to v geologickém měřítku pouhá kapka vody?